A tobě nevadí, jak to tady vypadá? Jak to tady vypadá? Děda na to dbal. Mě prostě práce na baráku nebaví. A na tom jste se shodli s mámou, ne? Nezdá se ti babička nějaká popletená? Do kestoránu. Já jsem radši stála tady na té zahradě, dívala se na nebe a čekala na něj. Na dědu. Na Gagarina. Na Gagarina. No. Mami, tady někdo je.